Takže čau lidi, moje jméno je Vicky a dneska vás vítám u samozřejmě i nového videa a hry, jsem chtěla říct Minecraft, u hry Legends, které teda dost fakt mega boží, strašně mě baví, to nejsem já. Můžete se tam prostě na začátku si tam vyberete jakože jaký chcete mít vlasy, tetování a takovéhle věci. A prostě je to prostě strašně dobrá hra a strašně mě baví a je to úplně mega boží. Takže jestli to chcete stáhnout, tak já vám určitě napíšu, jak se to jmenuje, jakože do popisku videa. A klidně si stáhněte, jestli prostě máte takovou potřebu stáhnout. Takže my dneska budeme dělat různé mise a takhle. Ještě se vám strašně omlouvám za tuhle grafiku. Mně to nešlo vůbec prostě tam napojit nějak něco a prostě prostě jsem, mě to tam něco psalo, že ježišmarjány, já než se vylousknu, že to prostě není na tuhle zařízení něco, mi to tam prostě takovýhle pitomosti to. Tady máme jakože takový erbík. No, nevím teda z čeho se to odráží, to světlo, nebo to ne, tam je tak to. Prostě se omlouvám za tu grafiku a se to bude hodně sekat, ale za pokus to stojí. Tak mě za to neukamenujte, ano, prosím. Tady to je Pedro. Od toho ten má prostě tady, že si můžeme něco koupit. Vlastně nemůžeme, protože tohle to jsou takový ty peníze, to jsou peníze prostě za, jakože za pravý peníze. A to jsou jako tyhle ty nahoře, jak to mám těch 5. A takže mám jenom 5, no ale jakože vedle toho jsou taky takový peníze. Něco jako peníze, prostě z těch, z něčeho, když prodáš, třeba teďka jdeme sem. Potřebujeme si vyprázdnit inventář, takže sem. Dáme. No, to jsem zrovna nechtěla dát, ale tady máme nějakou barvu hezkou docela. Ale my chceme prodat tady něco. Máme jenom 2 volné místa. Takže tady máme různý prostě. On je jakože na škrli jste. Ani nevím, jestli vůbec toho videa vydá. Prostě, že tam máte tenhle ten prostě týpek prodává věci, jakože oblečení, nějaký brnění a takhle. Takže můžeme prodat mu jenom brnění. Ale pak tam je ještě nějaká ženská, kde můžeme prodat i pistole a takhle. Takže já prodám třeba tohle. To ještě nevím. Tohle prodám určitě. Tohle taky. Tohle asi neprodám. No, máme jakože už to teda dobrý, hotový. Takhle teda vypadám já. Já vám to ukážu jinak. Tady takhle vypadám. A tady to nemůžu. Tady můžu otevřít druhou. Tento bych musela použít klíč. To je dobrý. Samolepku mám, to je dobrá. Tak to si někam nalepíme. Sem nechci, tak to je dobrý náhodou. Ale no, ještě nevíme, kam si to nevíme úplně tyčí. Sem? Ne? Ne? To je ještě menší. Tak si to dám asi sem. To je tak nejlepší, no. To je dobrá. Takže, když se jdem vybavit, tak mi to takhle sem naskočí a jakože už to mám na sobě. Pak když dám tohle vybavit, tak tam mám už jakože samolepku, protože jsem se to tam dala, ono mi to tady
Když tady zmáčknete, když se podíváte tam dolů, jak je ten inventář, tak se vám vybavit se nejlepší výstrojí. Takže když to zmáčknu, tak mi to prostě se vrátí všechny ty věci, co jsem teďka dala pryč, protože jako já jsem nějaký tu nejlepší výzbroj z toho inventáře. No a tak dále, a tak dále. A tohle to je takový neducený, co mě nelíbí. Taky klesklá prdýlka, klesklou prdýlku mám. Já se tam nejlepší výstrojí. A asi prodám všechno oblečení. Je to takový k ničemu oblečení. Tady seš. Pojďme. Prodat. Prodáme ti tohle. A pak mi ti tohle. To si nechám. A nebo to mám prodat. No to se nechám. Jo, a tady je nějaký týpek, prostě můžu se s ním popovídat. A tady mám emotikony. A můžu tady dát, jakože můžu zamávat, jakože ahoj. A pak ještě tady mám posadit se, jakože se prostě posadím samozřejmě. A nebo tady mám ještě kývání hlavy, jakože budu takhle kývat. Se to vypadá trošku divně, ale neřešte. Jdeme jinam. Jdeme udělat misi. Nova quest, to mám. Jako tuhle, tu. A co je tady? Jo, to můžeme si tu pustit, jdem to spustit. Trvá hmotnost je nejmenší, teda. Neumím číst. Neukamenujte mě za tohle. Tvá hodnost je menší, než je doporučená hmotnost na misi. Neřeš, jdeme spustit. Ha, krása. Prolom štít. Planeta Arrak je obklopena neproniknutelným štítem, který napájí generátor umístěný na orbitálním vysílači Trumentu. Naše hackři dočasně vypnuli jejich radarový systém. A díky tomu máme příležitost vysadit tě blablabla. Můžeme jít. Prostě chápeme. Když jsme nějak přilítli, jako že v nějaký lodi naší. Jdeme sem. Jsme tady. Takhle vypadá jako že naše loď a teď už odjíždí. Odlétá. Tak jdeme. Tady jsou vždycky takovýhle jako trojuhelníčky a my musíme jich chodit za těmi trojuhelníky. Taky musíme zabít tyhle ty svinky. Mě nevšimnou. A taky mě neukamenujte za to, že neumím střílet. A to je jedno, neřešte mě. Mě neřešte. Tak, tady bude určitě taky jeden. Hele, tady už běží. A to seš tohleto. To je nějaká kytka, nebo co to je? To mě tohle hra baví, jako. Teď máme, jo, že už máme najít cestu na můstek, dobře. Co teď? Kam mám jít? Vypadá to, že se po nás jdou stráže
Ježišmarja, já neumím číst, neukamenujte mě za tohleto. Když tak se to čtěte sami, protože já to vážně neumím. Ježiši, zase čtěru ten. Budu mít za to brnění, jakože odměnu. Mě trefili. Hej, zlové. Ne. Tak, krása. Tady seš ještě. Nenávidím, když je jich hodně u sebe. A vlastně máme ještě granát, takže to je v pohodě. Musíme utíct, protože to dodám. Cípni. Nech mě. Zbavěl, strašnej. Nech mě. Tak zhebni. Musíme na další. Jo, tak to se nám povedlo. Pozbíráme si ještě náboje. Jdeme. Co zač? Dobrá práce, všechny systémy jsou nahozené a můžeš pokračovat na můstek. Dobře, jdeme. Teď jsem to krásně přečetla. Kdybyste se divili, nebo jakože kdybyste se mě ptali, do jakých chodím třídy nebo takhle, tak už chodím do 6. Já vím, že na to nevypadám, třeba na ten hlas a takhle. Ale nelžu vám a vážně chodím do 6. třídy. Máme fyziku, občanskou výuku a takhle dále. Jsem se nestihla přečíst. Jo, vy jste tady, hezlové. Ne, já jsem hodila granát. Bože můj. Ne, tak. Vždycky nenávím, proč je tam, já nechápu hlavně, proč dávají ty granáty a takovýhle věci prostě dolů, tam, kde prostě chodím. Na to mačkám a prostě to hodím. Strašně mě to vadí. A to si chápete, ne? Hodíme si tam granát, hajzle. Krása. Tak. My máme cím. Jo, teď tady musím dát stejný obrázky, co jsou nahoře. Tohle. Potom tohle. Potom tohle. Ne, špatně. Tohle. A tohle. Promění úspěšně. Co teď? Co mám dělat, sakra? Já musím se schovat! Fuj, ježiš, já jsem se schovat. Co jsme dostali náboje? A brnění. Pomoc. Umři. Vždycky zdrhám, když jich je hodně nahoře. Slyši, tady jsou jenom dva, to nařeš. Ty umři už. Nechci mě bejt.
Ty vole, já nemůžu kudy má jít. Vypadní. No, ty vole, už umírám, to je taky krása, ale nádhera. Tak. A nahoře si můžeme měnit pistolet, teď jsem na to... Mi to došlo vlastně. Vedeš si dobře, mladej. No, to jsem se nestihla přečíst. Čtu pomalu a neřeš to. A mít kam? Tam. Sem. Asi až dokončíme to, nevím, jestli tak to ukončím. Ale neřeš. A papa, to mě zabijou, kámo. Hadíme ti, mám tam granát. Je tam ten žlutý jejich pán, jako vlastně. Ten má jakože štít a prostě... Máme promět vlastně ten štít teda. Aspoň myslím, že to tak má být. Že je to jakože štít, ten štít, chápete? Ježiš, oni za ním. Jaký drtíš postižený. A pomoc. Shit. Shut up! Nechce mě být. Bacha granát tady. Si teda vidím, že tady má být granát. Zase si vyměníme pistol. Bude hodně dlouho trvat tohle, co? To je fakt mega dobrá hra. Což mě baví. A nebaví mě, že mi to pořád zadává nějaký mise. Mám jich tam strašně moc těch misí teďka. Chcípni. Tak teď je to na rovinu. Pomoc. Konečně. Teď kam. Vypni štít. Jak jako. Kam mám jít? Tam. Tak. Jo, teď tady bude zase ty... Aha, tak ne. Co teď? Thank you.
teď mám dělat jako? Já sem mám jít. Sem. Chtěl jste sledovat tady ty malý svinky. Ty trojů, teda, no jo, trojúhelníčky. To pochopit, že všechno vám to vysvětlí. Teď už máme loď. Už je naše loďa. No. Mí jsou úspěšná, krása. Zabila jsem jich. 57, zásahy do hlavy 3. A přesnost 34%. To zase tak nebylo moc. Nejvíce měla 80 něco procent. Planeta Arak je po katastrofálním protiútoku během operace 0 ve spárech Tormentu. Za rozsáhlý útok měl změnit průběh války, ale naše jednotky spadly do pasti. Právě když jsme si mysleli, že jsme jim zasadili rozhodující úder, přivedli Tormenti Warpem celou svou armádu. Tak, a to. Až vyzvednou odměnu, tak asi budou končit, už je to hodně strašně dlouhý. Strašně moc je to dlouhý. No, strašně moc zase ne. Já se přesednu, protože už mě zbolí zadek z toho. Tak. Já už můžu. Naše hrdinové jsou zpět, já. Byl jsem tam sama. Nechci. Krása. Dobrý. Tak zpět. Tady musím napiš, tak. Do výbzy. O, co mám. Jo, já to mám teďka tu novou tu. Můžu opřít ty ramena. No nic, tak jdeme. Doufám, že mi nedá zase dáme nějakou misi. Vždycky, když je tam taková lepka, jak je tam teďka, ta šipka, jak tam jde, je tam teďka ten týpek, co tam teďka stojí, tak má jakože za úkol dávat mi mise. Takže vždycky, když je u takového toho koco čtverce nahoře takový menší koco čtverec a je tam takhle ta lepka, tak ti chce dát misi. Tady ten mi chce dát taky misi potom. Tady ten chce, abych si něco koupila. Tady ten nějaký prachy nebo něco, nevím. A prostě to takhle má
Tady tam chcete taky misi nějakou pak. Strašně mě vadí, když mi dáváte všechny mise. Tady máš ještě toho, co? Dáš si buď boj, přežití, zbytost a tak. No, tak já se tam bojím. Oh. Tak, když už ten má knihy jako kotlety. Týpek jeden. Co se s tebou třeba pobavit na chvilku? Ahoj. Jak utekne. Tak ještě co to je? To mám nějaký něco novýho? Nechci. Mě to nebaví, tak. Takže já už to teďka už ukončím, protože už je to strašně dlouhý. Děkuju moc, že jste se koukali. Dejte odběr, like. A komentář můžete i říct, i dát. Já se s vámi loučím a čau.